Tak jdu. Jo, jo. Jo, už jdu, už jdu. Kolik jdem na ten zájezd? Zítra? No. A myslím, že ve 4. Jo. Jedeš autem? Já ne. Ale a Martin? Martin říkal, že snad pojede autem. Třeba něco má. Ty s ním chceš si svést? No, to je dobrý. Já jsem mám jistě, protože já mám něco potom ještě. Jo. Člověč. Je úplně mrtvý. Vidíš to? Ne. Ani. Vůbec ani budíky se nechnou. Ne, nic. Ne, ty... To bude někdo uvolněný nějaký kabel. No vůbec nic, čekaj, starter. Je. Nový auto, když jsi tam počený. No a co? Tak to bude nějaký kabel uvolněný. Já se tam kouknu, počkej. Kde se tam na baterce. Na kouknu. Mě to se občas povolí. No. Tu již u nových aut. Uvolí, že to montoval. Nevím, kde se to otvírá ani. Pavle? Co je? Pojď se. Co je? To nemá motor. Teď mě jsem dovez, ne? Jak jsi sem dojel? Jsem tě vez, ne? No to je pravda, co přijeli spolu. Ale tady fakt není motor. Tady není motor. Počkej, ale nemá to motor vzadu? To musím mít podlážku tady, kdyby to bylo kufry. To je pravda. To by ti vypadly kufry. To mě někdo ukradl motor. No, tady to není nějak poškozený. Že by to někdo... To musel být teda opravdu machr. Ne, to nemůže ukradnout motor. Zruční mechanici vedou ve třech lidech hodinku půl druhý. Možná i rychlejc. Kdyby to bylo moje, ale půjčený. A kde ty máš tvoje auto? Servis, já mám nějaký problém, tak jsem se půjčil hodně v tohle. No to nemáme to ani jak vrátit. Nejde, ale... Máš na ně číslo? Telefon? No, mám. Je, no já se na to vypadnu. No tak jim zavolej. Ten budu muset zavolat teda. Řekni jim rovnou, ať se vemu motor sebou. Snad není pravda tohle. Klid, Marku. Nikam nevolej. Nikam nevolej. To sice nemá motor, ale má to kameru. Kde? Tadyhle. Marku. A tamhle, hele. To snad není pravda tohle. To je napálně, víš? Teda ne mě, tebe. Dalo to práci, ale je to dobrý. Já mu povedlo se. Ohavný. Já nevím, jestli jste si všimli, a tam nepadlo jediný sprostý slovo. To je neuvěřitelný. Já opravdu toho Marka obdivuju, protože v téhle situaci, i když člověk se třeba snaží kontrolovat, a je to, já si myslím, jako tohle každému ulítlo. To se stát mě tak lítají prdele, jako až to je jasný. Já fakt nevím, jak on to dokáže. No a radši se rovnou zeptáme. Můžeme se ho zeptat. Marek Dámy Eben. A pánové. Marek Eben. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. A Marek jako nepřišel? Já nevím, já jsem v šatně našla akorát tohle. Škejte, a v kapse ještě vzkaz. To bylo domluvený, že sem přijde? Podívejte jako, se.
Co to je? Nějakou omluvenku nebo? Hmm. Auto bez motoru, oblek bez ebena. To je docela dobrý, no. To je Ford teda, hezký, no. Ale teď on tam byl, ne? Pan Eben přijel, já ho viděla na parkovišti za divadlem. No, a říkal, že na parkovišti? No určitě, no. On jako ujíždět, no, stál tam u nějakého auta a bavil se s nějakým člověkem z Kovošrotu. Hele, jaký to bylo auto? Myslím, že červený. Špinavý? Hrozně. A do háje!